Dámy a pánové, dneska máme 21.10. Pojďme se znova společně podívat na novej shop. Vezmu rovnou rychlý dva dotazy od vás, prvního od Hestíka na to, kolik bude stát celý bundle Venoma a Eddieho Brocka. Ale projdeme to narychlo. Eddie Brock, který by se teda měl vrátit, tak ten samotný stál 2000. Kdybyste měli Eddieho nebo starého Venoma, tak by se měl vrátit i bundle, to znamená, budete mít potom když tak zbytek levnější. Myslím, že by samotný skin potom měl stát 800, jestli máte Venoma, toho komiksovýho, tak Eddie 800, jestli máte Eddieho, tak ten Venom by měl stát taky nějakých 1800 bucksů a bude She Venom plus Agony, což by mělo stát samotný asi 1800, protože budou mít pickaxe u sebe a bundle asi 2,5 přibližně, plus zítra je turnaj, bude o tom ještě rychlej short, abyste věděli všechny informace. Druhý dotaz od Meme Kinga na to, vrátí se Electro Swing, tenhle Fortnite Mers. Ty kráso. Electro Swing, jo. Ukáž. Ani nevím, jestli to mám. Ne, to je Electro Shuffle, já ho možná ani nemám, hele. Nevím, zlavit se za emote, asi možná nemá Lego variantu, Electro Swing. Hele, netuším teď takhle z hlavy, ale jestli má Lego variantu, může se vrátit kdykoliv. Nevím, jestli tohle je vyloženě halloweenský emote Electro Swing, ale uvidíme. Pojďme na dnešní shop, máme v shopu poslední Marvel spolupráci, která byla zašifrovaná, protože ještě jako takhle. Ještě nás čeká Deadpool nebo Fishpool a 25. v pátek. Právě Venom spolupráce, ale tohle bylo poslední zašifrovaný. Spider-Woman. Další Spider-Man spolupráce, se nemýlím. Lego varianta. Já děkuju Epiku za zaslání tady té spolupráce dopředu. Včera o tom bylo video, kde jsme to konkrétně prošli. Není to špatný set, doste mi psali, že tady ten skin se strašně podobá Joltaře k té superhrdince, což je jako pravda, no, s těma barvama. I ty vlasy, že jo, takže jestli máte jako tu Joltaru superhrdinku, tak stačí si nahodit stejný barvy a máte to, no, to je true. Tak 2,5 stojí když tak celý bundle, ten instrument mi tady strašně vadí, sorry, ale tam mohl být glider nebo emote. A ten instrument stojí 1000 bucksů, to je... To je prostě blbý, no. Bude v shopu do 28.10. Byly nějaký líky, že Letterface nebo Leatherface možná bude 27.28 v shopu a Marshmallow potom 29.30 úplně vyložený na konec Fortnite Mers eventu. Tak, Disney záporáci. Někdo z vás mi poslal tajtu Borku, myslím, že se jmenuje Anty, já zase nechci kecat, díky moc, ale nemusel jsi, jo, nemusíte mi poslat vůbec gifty. Já děkuju vám, že koukáte vždycky takhle ráno na shop videa. Když něco chci já si koupit, tak já si to koupím za vlastní peníze, jo? Kupte si to, když tak sami pro sebe, nemusíte mi vůbec posílat gifty. Já si toho samozřejmě vážím, ale když tak kupte si to pro sebe. Máme dneska zpátky v shopu Salvadora. Asi nevrátí Danteho, co? Uvidíme, ještě pár dní je čas. Gaf. Ten je stále v shopu, tohle stejný, 22, no, zítra už nebudou fotbalistky, takže neváhejte, jestli chcete koupit, kdo ví, jestli to potom vrátěj. Tak, Edward je do 23. No, Lego, o. Ten nový? What? To vidím poprvé a to není ani Icon Series. Co ti dává? Tak o tajtom emotu ani nevím, že je v souboru hry. Tak, máme zpátky tady toho. Pejska, myslím, že to je pejsek, ne? Emote. To vyšlo... Teď někde to ukazuje sezóny, vyšlo to v té Midas sezóně, sezóně 2, chapter 2. Tak, Ark, Pilar, ježišmarja. A Titan skin. Carol G. Tady nám změnili akorát instrumenty. Vrátil se tady ten emote. Jam tracky. Auta jsou taky stejný. Crew.
Jasný. A jo, dámy a pánové, tohle je dnešní shop. Díky moc, že budete cokoliv pořizovat na Satspaju 4 a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.